Čau, já jsem Buza 53, je tu stejný den a v tomto videu budu zase sběr kaštanů pro zvířátka do lesa. Pro lesní zvěř. Tak, jsme zase na našem kaštanu, jírovci, který za poslední roky to celé vyrostlo a je obsypaný ještě. Tam jsou děti, děcka nedostanou, nedohodí tam moc. Tak je to takový plný a já dohodím víc než ostatní děcka. To vypadá tak u ty menší, takže to je takhle. No a máme tady kaštánky, takže jdem sbírat. První takový hezký. První várka v tom, první půlka v tom se vysušila, v tom jim od toho truhlíku, takže zazová další. Tak jdem zahnout další. Jo, trefil jsem se přímo do nich. Jo, klacek tam zůstal, bohužel. Naštěstí tam ještě něco bylo, tak shodíme tím. No, nic. Tady je kaštán. To leží hezky. Samozřejmě něco jsem minulý video jsem něco rozdal. Minulý video s těmi kaštánama jsem něco málo rozdal. Něco málo jsem rozdal dětem, protože taky si zaslouží něco. Ale většina padla do toho lesa. Takže to je úplně jedno. Taky nic. Na další. No, máme tady dva kaštany. A teď zase musím už shodit. Hned teda takhle zaběhne hned. A těsně vedle. Jo, trefa, jeden spadl. Jo, tady jsou dokonce dva. Takže mám dva. No, postupně se nám tady zvětšuje počet. Za chvíli přijde děda, tak za chvíli vidíte záběry se od dědy, jak v prvním díle. Ale tady ještě kaštánek, něco není možná ode mě všechno, ale většina je dobrý. Tak. Dobrý. Tak. Teďka momentálně nic nespadlo. Tam zůstalo a šlupka spadla. Tak, já hodí další. No, spadla nám ta deska. Dobrý. Když to otoč nahoru. Říká nic. Tak. Tady ještě jednou krát hodit, protože klacky tam zůstávají. Čas. Ten je dobrý, to je ten dobrý, spadl zase. Honzo. Ještě nenatáčel. Co? Jo. No, schovaný, já jsem takový slepej. Tak, můžu teda hodit. Dobrý. To nic. Ještě zkusíme jednou hodit. Tak kam třeba? Tam. Jo, jeden. Kutálí se. Ještě zkusím teda jednou, když už se nám to daří. A je tam. No, jdem hned klacka ze zemu zazovat. Tak, asi už to je takový chabý. Už to klacky nejsou. A tam pak poslední. Kaštán. Ale hodně už jich máme. Tak, 10 metra. Jo.
teďka dva spadly. On to jako skoro vůbec nedrží, tak to padá hodně, ale jde to. Tak, ještě zkusím teda jednou a už to bude blízko. Teďka nic. Jo, to je silný klapek. Není sice úplně silný, ale zhruba stejně jak tamten, ale lepší se chytá. Tady teprve vytrání zuby. Tak já to teda zkusím ještě tady se dostat. Pojď do. Tady je hodně. Jo, teďka zaměř nahoru. Jdo. Zaměř nahoru. Počkej. Ha. Jsem tady trefil. Tady je potřeba dělat lidi, protože pak to někomu vypadne na hlavu. Takže jeden hod, teďka něco shodím. Tak. Teďka kde jsou? Tam. Tak jdeme poslední hod. A tímto kratkem, takže u všechny kratky jsme přišli. Takže zkusíme poslední šanci. Tam ještě jednu. Je to takový. A tady jsem ještě viděl takový lepší. Tady tento. V tím to půjde líp určitě. No, nic no, tak. Tak máme tyto kaštany, pojď to ukázat. No. Takovou hromádku, tu vezmu domů, užijem, takže takhle. A to je konec videa. Takže to je konec videa, nejdlek odběr, budu si to rád. Takže se mějte a čau.